žádný slavnost. Dějství první. Byt u prudků. Jsou tu Prudek, Prudková, Petr a Hugo. Hugo hraje šach. Ovšem sám se sebou. Vždycky táhne. Přejde na druhou stranu. Zamyslí se a opět táhne. Milý synu, mám? Kolik je hodin? 12. Už musíš? Milý synu, šach. Tak co? Hraješ? A jak ti to jde? Ale špatně, tati, špatně. Petře! No nešel bys na pár minut do špajzu. Čup! Každou chvilku přijde Kalabis. To by tak scházel, aby se tady potkal s Petrem. Všichni o Petrovi říkají, že vypadá jako buržoázní intelektuál. Nemáš přece zapotřeby, abys kvůli němu přišel do maléru. Máš recht, Božka. Vždyť jsem sakra synem chudého rolníka z 6 dětí. Mám 5 chudých prastříců. Petr je černá ovec v rodině. Černý Petr. Milý synu, jádrem národa jsou střední vrstvy. A proč? Ani klekánice nenosí semenec na půdu sama. Jaroš chtěl být zlatníkem a byl. Brzy ukončíš školu. Zeptal ses už sám sebe? Ne, taky. Slyšíš to, Boženo? Ono, nezvonil někdo? Ne. Ty poslíš, Oldřichu. Tak co, jak ti to jde? Dobře, mami. Co je? Kolik je hodin? Jedna. Už by tady měl být? Asi se někde zdržel. Jak to zdržel? To třeba někoho potkal a zapovídal se. Ale koho? Přítel z vojny. A říkal jsi přece, že na vojně nebyl. No na vojně, no tak vidíš, to určitě přijde. Mám? No jen aby. Musíš. Milý synu, jádrem národa jsou střední vrstvy. A proč? Kdo se hádá o komáři řešeto, nemůže tancovat s kozou u podmoker. Jaro vždycky říkal, život to je nepopsaná kniha. Ty opravdu nevíš, co do ní napíšeš? Ne, taky. Slyšíš to, Boženo? Ono, klid. Nezvonil někdo? Ne. Milý synu, mám? Kolik je hodin? 2. Už? Musíš? Milý synu. Šach. Tak co? Hraješ? Ano, tati. A jak ti to jde? Ale špatně, tati, špatně. Petře, nešel bys na pár minut na půdu? Šup. Kdyby byl jen intelektuál, čertoven. Intelektuálové jsou dneska celkem povolení, ne? Ale on si najít vzpomene, že bude zrovna buržoázní. No, samé schválnosti! Milý synu, ani kolinští husáři nechodí do lesa bez obojku. Jaroš myslel na svou budoucnost, Učil se. Myslel jsi už na svou budoucnost? Ne, tati. Jak to? Učil jsem se, tati. Slyšíš to, Boženo? Ono, klid. Nezvonil někdo? Ne. Ty poslyš, Oldřichu. Tak co, jak ti to jde? Dobře, mami, dobře. Kolik je hodin?
Tři. Už bych tady měl být. A ty se nedržel. A jak to zdržel? A třeba někoho potkal a zapovídal se. A... Ale koho? Přítele z mládí. Víš přece, že mládí žádné neměl. Mládí neměl? Ale měl v mládí přítele. Nejsem snad já jeho přítel z mládí? Tebe přece nemohl potkat. No tak vidíš, určitě přijde. Mám? Jen aby... Milý synu, ten, kdo ví, kde má čmela, žíhadlo, tomu nejsou kalhoty nikdy krátké. Podívej se, když se řekne Jaroš, ozve se Jaroš a o to jde. Základem života je názor na život. Ty si myslíš, že si ho někdo udělá za tebe? Ano, taky Jaroš, však. Slyšíš to, Bošano? Ono, klid. Hugo, bez Topůrka ani věrtel nezakopeš. No a proto tvůj otec na dnešek pozval, no tak zeptej se otce, koho na dnešek pozval. Tati, koho si na dnešek pozval? Kolegu Kalabise! A zeptej se matky, kdo je to kolega Kalabis? Mami, kdo je to kolega Kalabis? Bývalý spolužák tvého otce. No a zeptej se tady otce, co s kolegou Kalabisem jako kluk dělal. Tati, co si s kolegou Kalabisem jako kluk dělal? Rozbíjeli jsme okna! Bohatý sedláku! Ano! A zeptej se matky, čím je kolega Kalabis teď? Mami, prosím tě, čím je kolega Kalabis teď? Náměstek. A tvůj otec ho na dnešek pozval. Aby si s tebou zahrál šach. A při té příležitosti... Ty poradil. Čistě informativní. Jak bys to... Něco. V životě. Ani klekánice nechodí do lesa bez obojku. A nebo jsi tak viděl, aby kolinští husaři nosili semenec na půdu sami? Neviděl taky. No tak vidíš. Nezvonil někdo? Tak co, jak ti to jde? Dobře, mami, dobře. Však. Tak co? Jak ti to jde? Ale špatně, tati, špatně. Tak co, jak ti to jde? Výborně, mami. Mat. Prohrál? Ne, vyhrál. Vyhrál? Ne, prohrál. Tak prohrál nebo vyhrál? Tak tady vyhrál a tady prohrál. A když tady prohraješ, tak tady vyhraješ. Když tady vyhraju, tak tady prohraju. Vidíš to, Božka? Než aby jednou prohrál úplně a podruhé úplně vyhrál, tak raději trochu prohraje a podruhé tak trochu vyhraje. Tak to vyhráč jsem nestratil. No ano, žabinec bez brčka neusmažíš. A proč? Jestli si v dějinách různé vrstvy vyměňují svá dějinná postavení, pak jedině střední vrstvy procházejí dějinami nedostřený. Protože žádné jiné vrstvy se nesnaží zaujmout jejich postavení. A tudíž si nemají střední vrstvy s kým co vyměňovat a stávají se tak stálou jedinou dějinou silou. A jedině střední vrstvy, milí synu, spojují tak dějiny v jeden souvislý celek a dělají tak vůbec dějiny dějinami. A největší epochy v dějinách jsou ty epochy, které se dovedou položit na střední vrstvy. A vložit do nich své ideály, aby ty to opatrovali jako své vlastní a posléze předávali dalším pokolením. Žádné epochy nemohou existovat bez středních vrstev, ale naopak střední vrstvy mohou nezávisle existovat na všech epochách. A třeba i bez nich. Nebo jsi viděl, že je možné střílet káňata
a vy přitom v Berouně maštal? No tak. A jediná země... Kolik je hodin? A jediná země, která nepotřebuje střední vrstvy, je Japonsko. Kolik je hodin? A jediná země, která nepotřebuje střední vrstvy, je Japonsko, protože jedině Japonců je dost. Kolik je hodin? A jediná země, která nepotřebuje střední vrstvy, je Japonsko, protože Japonců je dost i bez středních vrstev. Kolik je hodin? Pět. A jediná země... A v kolik měl přijít? Ve 12. Ostatně Japonsko. No tak vidíš to! Co se to teďka chtěl říct o tom Japonsku? Chtěl si patrně říct, že neuvědomíme-li si včas dějinou úlohu středních vrstev, přijdou Japonci, kteří střední vrstvy nepotřebují, vytlačí je z dějin a pošlou do Japonska. Ve 12. Co když nepřijde? Správně, Hugo. A nepřej si, aby se z toho strašlivého dne dočil. Nepřijde on, přijde někdo jiný. Nepřijde. Nikdo nezavolá, nikdo nenapíše. Jsme sami. Na celém světě sami. A Japonsku je čím dál víc. Nezvonil někdo? Ne. Bravo.
Recitovali Branislavovi verše. Chytali motýly. My jsme je přebalovali jako oko v hlavě. Od úst jsme si je utrhovali. Ano, klid. Hugo? Hugo? Zakopeš. Tak, kravatu a sako. Ty náš blbečku, mama. Milý synu, život je boj a ty jsi pes. Bratě, nezahyneš-li, nezahynu. Zradíš-li, zradíš. Budeš-li, budem. Jsi můj syn. Kdo neví, jak z konopí, musí do Prahy pro rozum. A do budouli probudem. Jsi blůdek. S Bohem. A nebo... Bylo to překrásné. Žel všecko má tvůj konec. Polibek. Kapezdík, sirena, rodní zvonec. Jono. Co je? Vrátí se. Jistě vrátí. A řekne ti, že maminko má, jak je to pěkné u nás doma. Už mě koně vyváděj. Už mě koně šedlají. Olda, vzpomínáš na leto v Luhačovici? A dej to kaž. Co jsme tenkrát měli blázněných nápadů? Ty jsi chtěl studovat. Až. Organizovat. Řídit. Ve třech, kam zase jdeš? To už ani chvilku nevydržíš v kruhu své rodiny. My se musíme Oldřichu zase vzchopit. Odpoutat se od země. Roztáhnout křídla. Prostě žít. My začneme žít nový, lepší život. Obrok je obrok. A hra je hra. Nový život. Sakra Božka, to by jsme mohli. Dějství druhé. Vchod do zahrady, v níž se koná zahradní slavnost likvidačního úřadu. U stolku plného různých papírů sedí tajemník a tajemnice, kteří tu vykonávají pořadatelskou službu. Přichází Hugo. Kalabis František, narozený 4. srpna 1919, je omluven.
Přináším dnes večer na domovní schůzi o budoucnosti výstva. Odložíte si kravatu a sako? Nalezáte se u hlavního vchodu B13. Můžete si zde zakoupit univerzální vstupenku, která vás opravňuje k volnému pohybu po celém areálu zahrady a k návštěvě takřka všech akcí pořádaných v rámci zahrady samotného likvidačního úřadu. Jako je například beseda s přednostou výbojového oddělení o nových likvidačních metodách, pořádaná v prostoru u rybníčku. Zábavný kvíz z historie likvidačního úřadu, pořádaný v altánku Římská 3. A nebo vyprávění žertovných historek z likvidační praxe 5. oddělení, které sebrala bude vyprávět přednost 5. oddělení. Na kterém se můžete podílet i vy? Odevzdali jste přesný text svého vyprávění, opatření lékařským vysvědčením a souhlasem vysvětáře. Nejpozději 2 měsíce před datem záhradní slavnosti na sekretariátu humoru a na ideově regulační komisi. Ano, a opatříte si potvrzení organizačního výboru, můžete si zatančit. A to na velkém parketu A mezi půl 12 a 12 a 1:15 a 1:30. Předtím je totiž velký parket A vyhrazen likvidačně-metodické sekci, mezi tím komisi likvidátorů z lidů a potom delimitační subkomisi. Máte-li zájem o použití rozmarných rekvizit, jako například papírových kloboučků, lepek od nosu a podobně, můžete si je vyzvednout přes tajemníka vaší sekce v sekčním skladu a veselit se s nimi pak můžete v okruhu malého parketu C. Musíte ovšem respektovat frontu, která stojí už celé odpoledne před malým parketem C a která je bohužel nezbytná. Vzhledem poměrně velkému zájmu o zábavu s rozmarnými rekvizitami a omezeným prostorovým možnostem malého parketu C. Čím ukázněji se zařadíte, tím dříve budete na řadě. Promiňte, ale malý parket C je zřejmě menší než velký parket A. Proč tedy nepřesunout zábavu s rozmarnými rekvizitami na velký parket A a tanec sekcí na malý parket C? Naštrkat nos do dříví, když i koní pas zbývá sám. Šach? Na první pohled to má logiku. Bohužel. Pouze formální. A vlastně obsah návrhu svědčí dokonce o neznalosti některých základních principů. A nebo vy byste souhlasil s tím, aby důstojný průběh zahradní slavnosti byl narušen nějakým daneistickým zahradováním? Čemuž by určitě došlo? Je tak důležitý takřka uzlový bod, jakým je velký parket A. Byl otevřen nějakým nezávazným intelektuální rád? Z čeho ostatně usuzlujete, že velký parket A je větší než malý parket C? Proč si pořád něco nalhávám? Kolegové z organizačního výboru jistě dobře věděli. Proč zábavu s rozmarnými rekvizitami omezili právě na prostor malého parketu C? Nebo snad nemáte důvěru? Usnesením organizačního výboru? Složeného středních harcovníků likvidačního úřadu? Starých zkušených kolegů, kteří už do vědy, když jste ještě nebyla svět do obří a tady ještě... Tak se nové úkonu! Jak se bavíte? Nemá zde hovor? Zahradu slavnost vám si všem! Nemáte, děkujeme. No tak to je fajn. No vůbec si tak nějak fajn, že jste přišli. Že tady sloužíte. Klidně si zase sedněte. Prosím, udělejte se. Prosím, posaďte se, udělejte si pohodlně, uvolněte se. Třeba si odstrojte, zujte. No, jste sakra tak nějak sami mezi sebou, ne? Tak co, jak se vám líbilo mé zahájení? No, dobré, co? Já jsem na to najel prostě tak nějak lidský, protože abych to tady tak trošku tak nějak jako rozhýbal, chápete? Ale ten lidový tón, ten jsem si nezvolil, ten mi prostě tak nějak dá. Prostě nesnáším fráze a ostře se stanu proti jakýmukoliv planému řečení. To už jde tak nějak z mýho založení, že já jsem prostě takový docela normální, obyčejný člověk z masakr Gavlíka. Prostě jak se říká jeden z vás, no, klidně jestli máte co, prosím, že budeme koukat na takový formality, ne? Víte, mně fakticky nic cizího není lidský. No nic. Mě těší, že si mě tady podařilo mezi váma vytvořit takovou neoficiální přátelskou atmosféru.
Víte, to už tak prostě je, já kam přijdu, tam je reča srandy kopec. No nic, no, tak já půjdu. Podívejte se, likvidační pořád, to je potřebná instituce, se rozsáhnou, rozložitou administrativní agendou, a přesto vám to tam tak nějak někdy zajede do toho byrokratismu, víte? A toho si všimli už složky. To se rozříkalo nahoře. Výsledkem je tak nějak ta dnešní zahradní slavnost. No? Nebojte se, v první fázi skutečně nebude o nic jiného než života, abyste se tak nějak prostě uvolnili. Prostě, abyste si mezi sebou vytvořili takový ty hezký, teplý lidský vztahy. Abyste tak nějak dali na rovinu hlavu dohromady, jak by se to tam u vás dalo proluftovat. No. Víte, kluci, vy fakt nežijete tak nějak jako lidi. Fakt? Víte, že může ženská otěhotnit i na měsíci? Když jde na měsíc na dovolenou? Sakra! Co pak nejste všichni tak nějak zvědní, čestní mámy? No, nic, tak já půjdu. Musím se podívat, jestli mi tam v areálu nevázne hovor. Tak se tam zatím bavte tak nějak beze mě. Tak. Co doma, co doma? Co děti? Zlobí, zlobí? Ani ne. Nemám děti. Nemám. A co to, co to? Nejste tána. Nejsem. Nejsem. A vy? Taky ne. Taky ne. A co děti? Co děti? Ale to víte. Zlobí, zlobí. Poslyšte, velký parket A, díváme se na něj s odstupem času? Co? Je v určitém smyslu opravdu... Co? Větší než malý parket C. No. V nové historické situaci určitě. Zatajili nám to? Ale my se to nebojíme otevřeně říct. Přesuneme-li zábavu s rozmarným rekvizitami na velký parket A. Umožníme tím daleko většímu počtu úředníků zábavu s rozmarnými rekvizitami. Dnes už se rozmarných rekvizit bát nemusíme. A není to zase pas na myši? Kolegyně. Promiňte. Ten velký parket A je skutečně velký. Obdivuji odvahu, s jakou nám to bylo odhaleno. A co doma? Co děti, co? Promiňte, ale kolikrát je velký parket A větší než malý parket C,
tolikrát více může veselit úředníku s veselými nosy najednou, že? Kdo chytá ryby u klatov, nemusí skákat do jahodí. Šach. No a? Říkat tyhle věci dnes to není žádné hrdinství. Tak to nechápete? Že budeme-li do nekonečna omílat už dávno promluvanou pravdu, že velký parket A je skutečně velký, nahradíme jen jednu frázi druhou. Ne, ne, ne. O co dnes jde, to jsou činy a ne slova. Ano, přesně to jsem měla prvé na mysli. Tak se jdu, Jokunu, jak se bavíte? Kde vás pomoct? Zahradní slavnost patří pořád všem. Děkujeme, nevázne. No, tak ta jsem rád, ta jsem rád. Zahrál jsem vám zřejmě svým zahájením do noty a podejtne, ale když jsem zahajovaný žádný začátečník. Zahajujete často? No, to je otázka, prosím vám. To tak nějak na zaměstnání, ne? Já jsem přece odborným zahajovačem bez set konferencí, slavností. Dělám na zahajovačské službě závod 02. Hned jak jste si vzal slovo, tak jsme viděli, že jste odborník na slovo vzatý. Tak já mám dlouholetou zahajovačskou praxi a zahajuji, jak si tak nějak spotřebuji, víte? Ne, protože to mě to vyznání. To jsou všichni zahajovači takový, jako vy? Bohužel. Jsou tam u nás na zahajovačské službě dva tábory. Jedni to jsou staří dogmatičtí frázisté a druzí to jsme my mladí, kteří máme smysl pro humor. Tak vidíte, že tam máme taky ty svoje interní problémy, abyste je pak neměli mít i vy. Ne, ne, ne. Ještě zdaleka dnes máme všechny zahajovače na té výši, na které bychom je chtěli mít. Vy ale jste na té výši, na které byste vás chtěl mít. To tak ne. Já se snažím slabším kolegům pomoct, ukázat jim cestu. Ostatně, co je důležité? Důležité je, že dneska zahajovačská služba jako celé, rozumíte, je na čele boje za nový přístup člověk. Oh, musíme se od vás ještě moc a moc učit? Moc. Moc. Četli jste mou brožuru? Za lidový charakter zahradních slavností pořádaných naším úřadem? Já se taky chystám. No jo, hoši, ale to se potom nedivte! Tyhle ty věci, to je fakticky tak nějak nutný sledovat. To není žádná buzerace, tato! Já tam v té knize rozvíjím tezi, že každá zahradní slavnost musí především vytvořit platformu pro zdravou, lidovou a přitom ukázněnou zábavu všech úředníků. Ostatně ta vaše zahradní slavnost tam má přímo předpoklady pro to, aby se takovou platformou stala. Děkujeme. Mě ta provadila hra. My zahajovači máme vás, likvidační úředníky, tak nějak od plic rádi. Jak už to mezi dělníky bývá. My, likvidační úředníci, vás zahajovače také. Také. Tak vidíte. Podívejte se, důležitý je v určitý fázi, když si lidi řeknou, že jsou tak nějak lidi. Rozumíte? My ale nemůžeme zůstat u abstraktních proklamací, protože vývoj nám nedá. Já někdy říkám, člověk, ten žije. Rozumíte? A stejně tak vy musíte taky, tak nějak, nebojme se to říct na plnou hubu, žít. Víte, kluci, máte život. A to je zatraceně krásná věc. Šíleně krásná věc. Je? Co? Je! No vidíte, no, kluci, říkám, tyhle ty fázy si musíte uvědomit, že i vy, i ten likvidační úředník. Rozumíte, on i ten likvidační úředník má právo na kus toho jako, rozumíte, jako opravdu, jako plnýho života. On i on musí mít nějaký takový ty svoje lidský vady. Oni ty vady k němu tak nějak jako patří. Rozumíte? Já doufám, že vy máte každý nějakou svou vadu. No to bysme si tak nějak jako nerozuměli. Já totiž s nějakými papírovými šematy pracovat nebudu, čestí slovo, že ne? Já mám vady. Já taky mám vady. Já jsem zprostý.
písně. Doma oprznou fotku. A vy? Já taky. No přidám, hoši, přidám. No. Já nesnáším suchaři, kteří strkají hlavu do písek před takovými problémami, jako je kus toho citového života. Pak taková láska, to taky není dneska potřebná věc, nebo co, když se za to umí chytat? Podchytit tyhle ty věci, to dneska patří v základní práci s člověkem. Jak říkají lidi u nás doma na Podřímsku. Chyť zajíce a doma. No řekněte sami. Určitě. Chyť zajíce a doma. No já budu se pít. Chci se podívat, jestli mě tam vzadu ještě nevás nefareál hovor. Tak se tady zatím bavte tak nějak bez mě. Nic zajíce, jak ho máš. Vy! Prosím. Podívejte. Krabic. Letí? Šumí. Příroda. Prosím. Povídám. Vrabci letí, mech kvete, louky čumí. Jo. Příroda. Tak, tak. Máte vlasy. Hezké? Zlaté? Jako padouchy. To ti zlatouchy. Dej respektive poměku. Bílou. Podívejte. Co? Vrabec. Co? Letí. A ňadra máte! Já vím! Jako dvě! Jako dva! Jako dva ty! Jako dvě studánky! Totiž, promiňte, míče. Jako dva míče jsem chtěl říct, promiňte. No rozhodně, míče. A... To je dobrý. A
oči. Jako dva. Jako dvě. No, dvě ty. Dva míče! To je respektive pavouky. Zábavy s rozmarnými rekvizitami na velký parket A, mohla být už fronta teď o 100 metrů kratší. No budeme jí stále do nekonečna omílat dávno probojovanou pravdu, že velký parket A je skutečně velký, nahradíme tím jen jednu frázi druhou. O co nám dnes jde, jsou činy, nikoli slova. Nikdy se nemá střílet z flobertky do kopřiv. Však. Vášnivě nesouhlasím. Jsou pravdy, které nám nikdy nemohou zevšednět. A nedopustím, aby pravdy nám všem tak drahé, jako je pravda, že velký parket A je skutečně velký. Poťouhle bagatelizovaný poukaz na jejich domnělou samozřejmost. Nic není totiž samozřejmé, pokud mezi námi číhá poslední z těch, kteří by nás nejraději neviděli na žádném parketu. Přesně to jsem ten problém na mysli, fakt. Tak se jenom neuchodu, jak se bavíte. Mě vás nebavám, zahraní slovo stále patří ženu. Děkujeme, ne vás, ne. No, vás. To je fajn, to je fajn. O čem si povídáte? O lásce. No, to je hezké, to je hezké. Podívejte se, i láska dneska patří tak nějak člověku. A dnešní člověk je bohatý na city, bohatší než kterýkoliv předešlý člověk. Ale právě proto musíme v zvýšeném míře dávat pozor na to, aby nám ta láska nepřesáhla určitou mez únosnosti, protože potom nám ta láska nutí ty lidi k dočasným smutkům. A s těmi je nutno radikálně zúčtovat. Přesně. Pokud ovšem nebylo smutky konstruktivní, protože i takové vyznáme. A v tom případě nesmíme postupovat mechanicky, abychom nevylili s dítětem vaničku. Ano, pokud se ovšem pod vaničkou konstruktivních smutků neskrývají smutky destruktivní. Otázce smutku, já jsem optimista. Já jsem zase nepřítelem laciného hura optimismu. No podívejte si, já jsem rád, že diskutujete, dneska musíme diskutovat. Nesmíme se zaleknout ani těch protichudných názorů. Dneska komu jde upřímně o tu naši věc, tak ten musí mít aspoň jeden až tři protichudné názory. Tak se krásně praví v usnesení 32. zájovské konference. Jo, to víte, že ženská může od těho hodně na měsíci? Když je na měsíci za dovolenou? Vtipy!
celý pytel sem sakramentský pančivých problémů? Já jsem zrovna chtěla přivez večer umění. No, umění, to je, tomu říkám slovo do pranice. Rozumíte, já mám sám umění tak nějak osobně rád, já považuji za koření života. A ta dnešní doba si přímo volá po velkých dramatech, po odvážných vrninech, po odvážných krajinu malbách, rozumíš? Náš současný divák potřebuje stále více té současné hry a stále současnější. To umění by se dneska mělo stát organickou součástí života každého z nás. Správně. Hned na příští poradě delimitační subkomise chci přednést několik liricko-etických veršů. Liricko-etické verše? No, je jistě, dobře, že vás pálí otázka umění, ale nesmíte ji tak nějak jednostranně přeceňovat, abyste neupadli do nezdravého a našemu duchu zahraních slavností zhoubně cizího estetství. To pak nemáme ještě dneska v takový technice, celý pytel se sakramentský palčivý problém. Právě jsem chtěl převést řeč na techniku. No, technika, tomu říkám slovo do pravice. Podívej se, já dneska říkám, my žijeme v technickém stole. Rozumíš, to je telefon, magnet. Telefon. No o tom se nesnil ani Wernerovi. Řekl jsem nedávno 20 tisíc mý pod mořem. Já říkám, že my časem budeme číst ještě daleko hlouběji pod mořem. No objevěch kapitála nemá. Nemá, no jestli ani potuchy nemá. Werner, o objevěch kapitánu naší vědy. A taky jsem měl stát organickou součástí života, jak ještě znám. Správně, já hned na příští poradě likvidační metodické sekce navrhnu, abychom se znovu zamysleli o možnostech chemizace likvidační praxe. Chemizace likvidační praxe. No to je jistě, dobře, že vás pálí otázka techniky, ale nesmíte jí zase tak nějak jednostranně přeceňovat, abyste neupadli do zhoubného technicismu, který změní člověka na mechanickou součástku odličtěného světa bezduché civilizace. Pak nemáme dneska ještě takový umění, celý pytel se sakramentský palčivých problémů. Já jsem zrovna chtěla přijet řeči na umění. No umění, tomu říkám slovo do pranice, no. Kolegové z kultury dneska dobře vědí, proč chtějí zavést výnos o umělecké odvaze. To teď bude platit do druhého kvartálu. Správně. Umění musí promovat odvážnými formálními experimenty. Impresionismus. Dobře, že vás pálí otázka umění, ale nesmíte ji dostat tak přeceňovat, nesmíte podceňovat techniku. Právě jsem chtěl na techniku. Technika, tomu říkám slovo do pranice. Kolegové z průmyslu dobře vědí, proč plánují zavedení strojů do výroby už od příštího kvartálu. Správně. Technika musí využít těch nejnovějších objevů. Periodická soustava prvků! Periodická soustava prvků. No, to je ještě dobře, že vás pálí otázka techniky, ale nesmíte podceňovat umění. Umění, to musí vám slovo do pranice. Ano, umění, je dobře, že vás pálí otázka umění. Ale neměli byste podceňovat techniku? Technika, to musí vám slovo do pranice. To je dobře, že vás pálí otázka techniky. Neměli byste však zapomínat na umění. A umění, to mu říkám slovo do pranice. Je dobře, že vás pálí otázka umění. Si tady chcete pod pláštíkem otevřené diskuze, které torpedovat přátelskou atmosféru, kterou se mi mezi vámi podařilo nastolit? Nebo jestli chcete dokonce torpedovat úspěch naší zahradní slavnosti, tak já vás upozorňuji, že v tomto našem střeleném kolektivu pro vás není místo! Na tej žádný nešvary kryt nebudu! Já jsem za a ne o dhajovačem. Že tady někdo bude dělat vyloveně mě hoťovanhle práckama, těmanhle práckama s tím zatočím, že poletí jak černá! Dnes jste mě na oči, dokud se mě tak nějak lidsky nezblížíte. Chuligáni! Poslyš, co ty si myslíš o celé té problematice? Tak já si myslím, že
Zprvu byl ten spor zajímavý, ale pak se nám to trošku zvrhlo, že? No ne, no, už od začátku měl takový nesprávný osobní tón, i když až dokonce šlo o zajímavý a aktuální problém, ne? No jistě, lze se na to dívat z různých úhlů, stran i pozic. Vždycky je však nutné tak nějak zvážit všechna pro i proti. Nemám pravdu? No ne, oba měli tak trošku pravdu a oba se tak trošku mýlili, ne? Teda vlastně naopak, oba se mýlili a oba měli pravdu, ne? Asi ano, ne? Ano. Taky si myslím, že ne. I když si nemyslím, že ano. Oni totiž oba tak nějak zamluvili, že v budoucnosti se bude umění s technikou tak nějak harmonicky doplňovat. Že třeba lyricko-epické verše pomohou při chemizaci likvidační praxe. Periodická soustava prvků pomůže rozvoji impresionismu. Na každém technickém výrobku bude taková zvláštní bložka určená pro účinný estetický věm. Komíny atomových elektráren budou pomalovány nejlepšími krajináři. 20 000 mil podmořem budou čítárny přístupně všem. Diferenciální rovnice se budou psát ve verších. Na střechách cyklotronu budou divadla malých forem a v nich se budou recitovat diferenciální rovnice. Tak nějak lidsky, ne? Ty hezky mluvíš. Tak nějak lidsky. A přitom si na výši. Si mě líbíš. Rodilý zahajovač. Ten s tím, když jsi praštil, co? Tak já jsem měl vždycky k zahajovačství vztah. No a jak jsi uvízl na Libíďáku, jsi tam v minulosti? Ne, no, to tak někdy vítr člověka zavane. Úkol? No, každý máme své úkoly. Chápu. Naprosto chápu. Zvláštní poslání z terénu. Beš, kona! Já jsem tak dneska nebyl ve formě. Nebylo to tak špatné. Děkuji. Je strašně fajn. Ne, prosím mě, neber to tak, že by se s tebou chtěl bratřičko. A to já nemám nezvyklo, ano. Ty jsi mě nějak přirostl k srdci. Vy jste mi tam taky přirostl. Píkej mě, já jsem Ferda Plzák, jo? Tak ty jsi mi tam taky přirostl, Plzoune. Hele, kocoure! Co by jsme si o celý ty věci tak nějak lidsky a od plic popovídali? Co říkáš? Jako člověk s člověkem, Ferdo? No, přesně tak, no. Je bys pro? No jasně, já si tady celý večer říkám, jak by to bylo fajn, kdybych se s tebou mohl tak nějak na hodinu pošprechtit. Co máš tady? Zlobí?
tě, teď ho tam pořád zastihneš. V noci? Poslední pozor. Co ty vlastně likviduje? Takže to bych se za ní mohl hned vypravit, ne? Vydej za ním. No nebo nemůžu? No co bys nemohl? Co bys nemohl? A co pak, co pak? Ale tak, na kus větší poplkací. Chápu, chápu. Nechci nic vydat. Ale ty mě vyspívej. Můžu? Jasně. Tak... Co má, co má? Tak, na kus řečí, poplkat si. Chápu, chápu. Nechci nic vydat. Ne. Ale ty mě vyspívej. Můžu? No jasně. Tak co pak, co pak? Tak, na kus řečí, poplkat si. Dělali se tady u nás na zahajovárně chyby, dělali a všichni to víme. Teď je hlavní, že to bude tak nějak v rukou profika. Ja, co myslíš, nebude mi házet placky pod nohy? Historická nutnost. Historická nutnost. To musí pochopit. Byli tady jinší a taky to museli pochopit. No abych se rozuměl, já jsem vlastně docela obyčejný člověk, že z masa, krve a mlíka a nic cizího mi taky není lidské. Tu víš, aspoň dělat citlivě a s pochopením pro lidi a to je fajn. Já nesnáším fráze a ostře se staví proti každému planému řečnění. Ježišmarja, já jsem to myslel naprosto upřímně, to co jako... A to už nemluvím o suchaři, jen štrkají hlavu do písek před palčivými problémami. Já jsem se nikdy jsem se pravdy nebál. Naopak, vždycky, když šlo o společnou věc, tak moje zájmy vždycky museli se stranou. Stranou! My jsme všichni, sakra, tak nějak z jedný český máme, ne? Absolutně, absolutně, souhlas. A prosím tě, jenom ti chci říct, nesmíš nás všechny házet do jednoho pytle. I při takové likvidaci musí člověk rozlišovat, například takové jak... No tak já jsem rád, že se mi podařilo vytvořit takovou přátelskou neoficiální atmosféru, ale už vážně musí být. Nezoufej, nevidíme se přece naposledy. Kdo ví, jestli zítra nebudu mezi váma jako doma? Já tě naprosto chápu, rozumíš? Dneska je bouřlivá doba, všecko je v pohybu. Uvolni se. Všecko se to dneska překotně vyvíjí. Uvolni se. My hledáme nové cesty, hledáme nové cesty. Udělej si pohodlný. Otevíráme dveře. Lidě se jí svlíkni. Taky Kelly Kulaj, to je Bajev. Leky Kukaj, Lajev. Levy Pukaj, Tajev. Cuj se. Co dneska je nové, tak zítra už bude starý. No, slikni se, holem. Zahajovačská služba, matka, na čele, na čele! Zítra už jsem měl na chvostu. A klidně se jí vyspí. Děti zahajovači jsou sakra tak nějak vidí, ne? Jak říkají lidé u nás doma na pozicu. Chycajíce! Ať ho máš! Máš! Však! Mat! Už jsme se zblížili.
se! Šťouchali! Přetlačovali! Já tahal kolegyně likvidační tajemnici za vlasy. Kolegyně likvidační tajemnice mě kousla. Dobré, ne? Tak jsme si ukazovali různé zvláštnosti, které na sobě máme. Moc nás to zajímalo, když jsme při tom po sobě sáhli. No, a nakonec jsme si dokonce několikrát tykli. Nechte toho. Nechte toho. Si myslíte, že mě na vás záleží, nebo co? Vůbec. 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 Já vás ani nevidím. Pro mě vy jste vzduch. Pro mě vy neexistujete. Co koukáte? Na co koukáte? Proč nejdete? Zahajovačská služba se likviduje. Musíte být u toho, aby vám nic neuniklo, ne? Chuligáni. Pašáci. Tak, zahajovačská služba se likviduje. Podívejme, podle Ačka nebo podle Bčka? Pašáci! Tom, to je všechno, co mi teď řekneš? Buď ráda, že je zase byli. A pojď tě likvidovat, ať nepřijde pozdě. Jenom mám si říct ještě jedno. Než vy začnete likvidovat, tak já už budu dávno, dávno v posteli. Já už budu dávno v posteli. Ne! Služby. U stolu s mnoha listinami sedí ředitel. Tajemnice provádí likvidaci. Přebírá od ředitele jednotlivé papíry a fascikly, registruje je, označuje, razítkuje a posléze ukládá do ohromného koše, který leží opodál. Hovor nijak nenarušuje průběh likvidačních prací. Na něco zeptat? Zajisté. Bude ta likvidace dlouho trvat? Proč se ptáte? Já se nechce do postele. Jak to myslíte? Ale nějak zle. Nemůže to dlouho trvat. Organizační struktura zahajovacké služby nám totiž dovoluje postupovat novým způsobem. Podle C.
což je kombinace Ačka s Bčkem. Já dělám odstol Ačko, to je přepěžnou formální likvidaci a kolega dělá odhora Bčko, což je vlastní normálně delimitační likvidace. Vstupujeme prostě proti sobě. Ano, už tomu rozumím, takže se asi v prostředku potkáte. To ne! Podle likvidačního harmonogramu se máme potkat ve třetím patře. Všem není vyloučeno, že kolega bude napřed? Je to starý dříč. Nějaký blbec, jo? Tak o něm prosím nemluvte! Ale s tomu přede mnou, ne? Promiňte, nevěděl jsem. No bože, no! To je toho. Nebo si snad myslíte, že já nejsem ženská? Já nic neříkám. Tak promiňte. Takže váš kolega se tady může vlastně každou chvilku objevit? Ano, musíme si pospíšit. Máte soupis likvidačních forem? Ano. A soupis delimitačních norem? Ten ne. To je pětka? Jo. Ale soupis likvidačních forem bez soupisu delimitačních norem je neplatný. A to by nestačil soupis likvidačních norem podložený soupisem delimitačních forem? To by zneplatnilo celou likvidaci. Není to trochu formální norma? Naopak je to docela normální forma. Kolik? 60 v pase, 30 pravenou. Počívka natržená. Nechci se přijít, ale kde? U levého rukávu. Nechci se přijít, ale kde? Je to předepsáno sborníkem likvidačních předpisů. Nechci se přijít, ale kde byl ten sborník projednán? Na letošním likvidačním aktivu. A kde byl pak odsouhlasen? Na loňské likvidační konferenci. A u nesporně? Na předloňském likvidačním zasedání, které jste mi osobně zvládal. Nechal mě velice hezky. Bože, jste přitom několika šrámkových veršů ze splavu. Vzpomínáte? Tisícem slyšela. Houslí a flétem a to byl květen. A nebo... Kýjí v pravé ruce. V levé mladou krásnou ženu. A nebo... Slyš, ty nečtyř lístku. Slyš, ty nejjetelí. Nyní mu nesmím už říkat i příteli. Ach, bože. No tak. Kolegyně likvidační tajemnice, pro jedno svítí, slunce nesvítí, no se přece žena, tak se vzmužte. Takže předpis o soupisu likvidačních forem neznáte? Tisíc jsem slyšel houslí a fléten a tak ten předpis jsem přeslechl. Měl jsem totiž tehdy hlavu v písku. No tak vidíte, kdyby šlo o jiný typ likvidace, mohla bych snad přimluvit oko. O který typ likvidace vlastně jde? O likvidaci cestou delimitace. To budeme přiřazeni k jinému podniku? Asi ke klempířům. A jak tam budeme v organizování? Budou založeny takzvané kolklempy, což jsou jakési komplexní kolektivy složené vždycky z jednoho klempíře a osmi zahajovačů. A ty kolklempy budou zahajovat? Nebo klempat? Samozřejmě klempat. Límec? 40. No to bychom měli Ačko v podstatě za sebou. Já bych svůj opatrovíč. Protož se zastavím na zpáteční cestě. Kolega přijde každou chvíli dělat Bčko. Ach bože. Já nejsem žena. Já jsem strom. Těžká doba.
to vydrž. Zdravíčko, šerife! Co? Jo, ano, ano. To jsem já. Tak nějak. Tak, vy jste se lekl, co? Naopak, děkuji. No tak se zase klidně posaďte, jsme přece lidi, ne? Tak co, ledviny? Děkuji. Já, ale teď je to jedno, jsme přece sami mezi sebou, ne? Ano. Samozřejmě. Tak co, kocoure? Jak se máme, co děláme? Ale to víme, no. Žijeme, zahajujeme. Kocoure. To je dobře, že žijeme, jen žijeme. Tak říkajíc, jak začneme? No tak to záleží, tak říkajíc na nás, ne? Nepochybně, nepochybně. Tak jsme tady šerif, jo? Jo. Fakt, jo? Když proti tomu nic nemáme, fakt, jo. My si nás vážíme. Myslíme si, že je to strašně čestná, odpovědná funkce. Nekouříme? Ne, děkujeme. Nevíme, už jsme nás čekali. Už jsme se těšili. Posaďte se. Kouříme? Ne, děkujeme. Víme, my tak nějak chápeme obrodný význam zahajovačské služby v rámci naší společnosti i obrodný význam šerifa v práci zahajovačské služby. Kouříme? Ne, děkujeme. Víme, ne, že bychom nechtěli klempat. To vůbec ne. My rádi klempeme, ale kdybychom to řekli, kouříme? Ne, děkujeme. Brzy to bude. Tak nějak náš druhý domov myslíme. Vy nemyslíme? My souhlasíme. Kouříme? Nekouříme, víme. Provedeme. No, takže bychom začali tak nějak od Evy, ne? Už jako malé děcko jsme zahajovali všechny naše dětské hry. Rostovilé. Když jsme povyrostli. Jako generace. Ne, jako jedinec. Já nikdy nedělal generační přehrady, umělé přehrady generačních propastí. Ne, já také ne. Oni všichni lidé jsou vlastně na generaci, že? Určitě. No. Takže když jsem povyrostl, zahajoval jsem zase všechny školní besídky a akademie. Hezké. A dodnes si nenechápuji žádnou příležitost zahájení. Záslužné. Děkuji. Jsem šťastný, že k nám přicházíte právě vy. Budete mít zřejmě pochopení pro naše specifické podmínky. Vynasnažím se. Práce nám tudíž půjde od ruky. Určitě. Ano? Ano. Mám totiž řadu specificky zahajovačských vlastností a předpokladů a chápu, myslím, i tak nějak smysl a poslání zahajovačství. Podle mého názoru je zahajovačství tak nějak specifickou formou výchovné práce, nebo ne? Ano, ale zároveň i specifickou metodou. Tak formou nebo metodou? Obojím zároveň. A právě v této zvláštní jednotě je jeho specifika. Podnětné. Že? Co je ale potom specifické pro obsah zahajovačství? No, jeho specifická forma. Podnětné. Že? Co je ale potom specifické pro formu zahajovačství? No, jeho specifická metoda. Podnětné. Že? Co je ale potom specifické pro metodu zahajovačství? Jeho specifický obsah. Trojnásob podnětné. Že? Ano. Ano, a právě v této tato zvláštní jaksi jednota se nazývá základní zahajovačství. No, trianglem. No. Ano. Ano, přičemž zvláštním znakem tohoto trianglu je právě jeho triangulárnost. Ano? Ano. To je v skutku podnětný přínos do žhavé problematiky zahajovačské teorie. No, já jsem rád, že si rozumíme. Já jsem taky moc rád. Já jsem vždycky rád, že se potkám s někýmhle mi tak nějak pocitově i názorově příbuzný. Jo, a klidně mě vyjde. Kouříš? Ne, děkuji. A ty? Ne, taky ne, děkuji. A ty? Taky ne, a ty? Není zač. Klidně mě chápej tak nějak jako svého tátu. A ty mě zase jako svou mámu. Mami. Co chceš? A to by nic. Víš, já jsem vlastně přišel... Vím, ale neboj se, vyjdu ti vstříc. Zcela se s tebou ztotožňuji, byl nejvyšší čas. Uvidíš, že se mnou budeš spokojen. Víš, já si tak nějak fakt myslím, že jsem mezi vás tak nějak
fakt patří. Nemyslíš tak nějak? Fakt. A zřejmě nám to spolu i dobře půjde. Máme prostě štěstí. Kouříš? Ne, a ty? Ne. Neposlíš? Ruku na srdce. Nejseš ty tak trochu nekuřák. A kde pak? Rozumím. No nic, tak se snad dáme do toho, ne? No tak, to záleží na tobě, ty jsi tady doma. Já jsem ten, co tě obtěžuje. Ale naopak, já jsem ten, co tě zdržuje, takže bys to tak nějak zahájil. Chceš si mě napřed vyzkoušet, veď? Co máme jako zahájit? Co? No likvidaci. Jo, likvidaci a čeho? No zahajovačské služby přece. Ale hergot, to je dobře vymyšleno. Bude to zřejmě bohaté na chytáky, co? Jenomže já se chytit nedá. Ne. Ne. No tak kdo to tedy může zahájit? No kdo, no jistě příslušný zahajovač. Příslušný zahajovač? Zahajovači ale nemůžou zahajovat, když jsou v likvidaci. No to určitě. A proto by to měl zahájit příslušný likvidační úředník. Příslušný likvidační úředník. Likvidační úředníci jsou ale od toho, aby věci likvidovali, a ne aby je zahajovali. No, to je samozřejmé. A proto bude nutné uspořádat zvláštní zahajovačské školení likvidačních úředníků. Myslíš? A nebo likvidační školení zahajovačů. To můžeš vědět ty. No já si myslím, že by se měli uspořádat obě současně. Likvidační úředníci by školili zahajovači a zahajovači by školili likvidační úředníky. A zahájil by to pak zahajovačem školený likvidační úředník? Nebo likvidačním úředníkem školený zahajovač? Pochopitelně by se muselo uspořádat ještě jedno školení. Zahajovačský školení likvidační úředníci by školili likvidačně školené zahajovače a likvidačně školení zahajovači by školili zahajovačsky školené likvidační úředníky. A zahajovačský to pak zahajovačsky školeným likvidačním úředníkem školený likvidačně školený zahajovač? Nebo likvidačně školeným zahajovačem školený zahajovačsky školený likvidační úředník? Pochopitelně ten druhý. Vidím, že to máš domyšlené až do konce. Teoreticky. Tak se nás ale slaví přednutnost operativně, jednak chci, aby ses dostal co nejdřív do postele. Ostatně, likvidace zahajovačské služby nebude fakt žádný problém. Papíry mám v pořádku a už je hotové Ačko. Co pak, ona se zahajovačská služba má likvidovat? Bohužel. Bohužel? Jak to myslíš, bohužel? Snad Bohudík, ne? Totiž vlastně Bohudík, řekl jsem přece Bohudík. Skutečně jsi řekl Bohudík? Samozřejmě, přece bych neřekl bohužel. Já ti věřím, že jsi řekl Bohudík. My tak nějak musíme věřit v člověka. Bohužel. Snad Bohudík, ne? No jistě, že Bohudík. Nebo ty si snad myslíš, že bohužel? No promiň. Všichni přece dobře víme, že zahajovačská služba je přežitkem minulosti. A i když nelze popřít, že v údobí boje proti některým projevům byrokratismu v činnosti likvidačního úřadu sehrála zahajovačská služba zásluhou některých zahajovačů, kteří prostřednictvím zdravě nekonvenčního a svěže dynamického vztahu k člověku dokázali prokreslit i na této nezorané půdě cestu mnoha cenným myšlenkám nesporně... Pozitivní úlohu přesto by upadl... Do liberálního extremismu ten, kdo by tyto dobově omezené pozitivní rysy neviděl v perspektivě pozdějšího vývoje zahajovačské služby. A kdo by za jejich možná subjektivně pozitivním záměrem neviděl jejich... Určitě objektivně negativní dopad. Způsobený tím, že v důsledku nezdravé izolace celého úřadu byly nekriticky přeceněny některé pozitivní prvky v práci zahajovačské služby a zároveň jednostranně zveličeny některé negativní prvky v práci likvidačního úřadu, což vedlo nakonec k tomu, že v údobí, kdy nová aktivizace všech pozitivních sil v likvidačním úřadě postavila likvidační úřad opět do čela naší práce jako pevnou a rozvážnou baštu naší jednoty, byla to bohužel právě zahajovačská služba, která podlehla hysterické atmosféře určitých neuvážených výstřelů. Vtírajících se sice efektními argumenty z liberalistické zbrojnice abstraktně humanistických frází, nepřekračujících však ve skutečnosti hranice celkem zkonvencionalizovaných způsobů práce, odrážících se v typické formě, například ve stranovém aparátu pseudofamiliární zahajovačské frazeologie, ukrývající za rutinou profesionálního humanismu hlubokou názorovou rozdělenost, což vedlo zahajovačskou službu do role podkopávače pozitivního konsolidačního úsilí likvidačního úřadu, je už historicky naprosto nutným výrazem je modrý akt je likvidace. Absolutně souhlasím.
souhlasíte, souhlasíte a skutek utek. S takovou tu likvidaci nedoděláme. Čas letí. Přineste mi kafe. Promiňte, ale... Já opravdu nevím, o jakém ale to ještě mluvíte. Nemluvím o ale chci říct. Jo, tak vy chcete ale dokonce říct. Nechci říct ale... Jo, tak vy nechcete říct ale. Ale chcete říct ale. A to úplně stačí. Mě ale žádným ale neoalíte. Promiňte, ale kolik chcete kostek? 24. Já už to dá, nerozpatlávejte. Není čas na slovní hříčky. Dobrý den. Tak se to dáme, ne? Samozřejmě, kde je tady trezor? To musíte vědět vy. Vy tady neděláte, dobrý den. Chci tady dělat. A kde děláte? Na likvidačním úřadě, Josef Doležal. A budete dělat tady? Musím tady dělat. A to on se likvidační úřad likviduje? Hugo Pludek. Co pak on se má likvidační úřad likvidovat? Josef Doležal? Hugo Pludek. A nebo vy si snad myslíte, že by se neměl likvidovat? No, Hugo Pludek. No promiňte. Všichni přece dobře víme, že likvidační úřad je dávno přežitkem minulosti. A i když jste nelze popřít, že v údobí boje proti některým neuváženým výstřelkům v činnosti zahajovačské služby sehrál likvidační úřad některými modrými likvidačními zákony nebo pozitivní úlohu, přesto by upadal do sentimentálního starosti. A byrokratického konzervativa. Ten, kdo by neviděl práci likvidačního úřadu v perspektivě jeho pozdějšího vývoje, by čertými neuváženými likvidačními zákony proti mnoha pozitivním prvkům práci likvidační služby. Sehrál likvidační úřad nesporně negativní úlohu, k čemuž došlo v souvislosti s některých likvidačních úředníků, kteří postupně nadřadili práci likvidačního úřadu, ano, její administrativní stránku. Likvidační praxe jejímu společenskému obsahu, čím dostala likvidační činnost, tedy nesporně negativní úlohu, protože byla násilně odtržena od života. A zavedena do stojatých pod zkostnatělého byrokratismu. Což ovšem nutně otevřelo dveře své volné hrstce likvidátorských dobrodruhů, kteří zneužili moudrého úsilí, moudrého. O překonání některých pozitivních prvků v práci zahajovačské služby k tomu, aby demagogicky napadaly všechny její pozitivní síly, které překonaly tak úspěšně údobí její dočasné krize a svou novou obsáhlou aktivizací dostali zahajovačskou službu opět do čela našeho úsilí o přehodnocení některých chybných metod a vehnali tak likvidační úřad do úlohy faktické brzdy našeho vývoje a vynutili si tak na naší době doslova moudrý akt jeho likvidace. Absolutně souhlasím. Josef Doležal. No to bych vám taky radil. Vidíte tu spoušť? No, prosím. To je jejich práce. Likvidační úřad je v likvidaci a oni si tady likvidují dále, jako kdyby se vůbec nechumelilo. Já se na to nemůžu dívat. Ona se zahajovačská služba přece jenom likviduje. Představte si, ještě teď, když je nad nimi udělán křížek, tak oni se tady roztahlují. Jdu tam. Pomocník? Čí? Toho, co tady likviduje. No promiňte, přece bych nepomáhal těm, kteří se tu roztahují, ačkoliv je už dávno nad nimi udělal křížek. Vím přece, že by byl čili nesmysl likvidovat v době, kdy je likvidační úřad v likvidaci. Na absurdnost takového počínání mě ostatně upozornil sám Hugo Pludek. Kdo to je? Bohužel přesně nevím. Ale podle všeho to bude někdo, kdo má k likvidaci likvidačního úřadu velmi blízko.
ví, jestli on to vůbec nevede. No nic, tak já zase půjdu. Ale co bys pojedil, Hopku, pozaď se pokecáme. No tak povídej. Kde jsi tady vlastně sám? A to, no, to víte, no, tak. Přišel jsem se podívat. Pokecat. No nic, tak já zase půjdu. Ale co bych pojedl, Hopku, posaď se, pokecáme. No tak, pojď. Kde jsi tady vlastně sám? Ale no to víte, tak, přišel jsem se podívat, pokecat. No nic, tak já zase půjdu. Ale co bys chodil, posaď se, pokecám. No tak povídej, kde jsi tady vlastně znal? No bože, to je to, prostě jsem o tom nevěděl, no. No bože, to je toho, prostě si o tom nevěděl, no. Prostě jsem o tom nevěděl, no. No. Prostě si o tom nevěděl, no. To je to! Nebože. Vždyť jsme kámoši. Co? Že jsme jim naozaj kámoši. Čo hravíš? Pravil jsem. Že jsme jim naozaj kámoši, otci! A čo si tě chcem povedať? Prisám Bohu! Nezatvár sa, ako bys nepozrel! Lebo nejistem zákryš všetky, tak nejako z jednej česko slovenský mami! Jistem, nejistem! Pre každý prípad. Idem likvidovať. Likvidačný úrad. Na svidania, mama! Naozaj, negrústi! Přece dospělý člověk, ne? Tak přece nebudete dělat takové klukoviny. Nebo chcete, abych to byl nucen rozvířit někde nahoře? No jestli si chcete pro nějaké falešné hrdinství sám sobě kopat hrob, tak potom to klidně řekněte, ale v takovém případě já za sebe neručím! Likvidaci likviduju. Likvidaci. Jen aby. Doležal už odešel? Bohužel, už odešel. Ale možná bych ho ještě chytil na schodech. Mám se za něj rozbit. Dopíchnul klukům likvidaci likvidačního úřadu a zapomněl jsem se zeptat, kdo tu likvidaci vlastně vede. Dudek. Který, Hugo? Výborně. Jdu za ním. Tak doufám, že zase nebudeš dělat nějaké vylomeniny, co? Mám tě celkem rád a nerad bych s tebou zatočil jako s čamrdou. Thank you.
Čapča. Ještě chvilku, tak nějak neslužebně. Potřebovala byste se trochu povyrazit. Jste taky jenom člověk. Sprostáku. Tak dlouho se chodí s košem likvidovat, až se někde zapomene. No nic. Aspoň si mám kde zdřínout. Tady měl být. Co? Ostatně pokud jde o Japonsko. Tak se trochu zdržel, no. Jak to zdržel? To je vítr. Ostatně pokud jde o Japonsko. Máš pravdu, je to vítr. Jak opil? Pil mléko. A mléko tam určitě nečepovali. Kdyby přece jen kroky? Ostatně pokud jde o Japonsko. Proč by nečepovali?
jsou mléčné bary. Proč by nemohly být mléčné zahrady u slavnosti? Že by to byly opravdu kroky. Vidíš to? To mě nenapadlo. Asi se opil a zdržel. Je to vítr. Kdo by nám teďka chodil po špajzu? To bylo ve špajzu. Večer jsem tam zavírala okno. Tak přece jen kroky. Já jdu tam. Co se jí to chtěl říct o tom Japonsku? Já. Ozvěte se. Kdo tam? Kdo tam? Opakují. I hned otevřete! I hned otevřete! Ježíšmarja, Josef! Maria, Josef, co tady děláte? Já vám nesu telegram. No, no tak čtěte, no. Milý Oldrichu, dozvěděl jsem se, že tvůj syn Hugo byl poveren vedeným likvidace likvidacního úradu. Máte to, Aničko? Ve 12 vyrazíme, to nemusíte, vezmu šunku ve vlastní šťávě. Rád bych mu touto cestou pogratuloval k tomuto hezkému úspěchu. Vážně jste v Nespekách ještě nebyla? Kopíráky u Hirše ve stole a ty lesy, pište? Měli bychom se někdy sejít, nezapomeňte tvůj Franta Kalabis na plavky. Oldřichu, slyšel jsi? Likvidace likvidacního úradu. Slyšel, Boženo? Jaroš chtěl být zlatníkem a byl. Hugo se zamyslel sám nad sebou a prosím, hezký úspěch. Ostatně, pokud jde o Japonsko. A co pak jste dělali celou noc ve špajzu? Řídili jsme poštu. Zbohem. Ty poslíš. Oldřichu. Co je? S Hugem to dobře dopadlo. Neměli bychom se ještě také postarat o Petra. To nakonec přece takové naše dítě. Upíchnem ho někam do redakce. A nebude jim vadit, že vypadá jako burzlazní intelektuál. Kdyby aspoň nenosil ty brýle. Intelektuála tam nemají ani jednoho. Tak si řeknu o lepší buržoázní než vůbec žádný. Aspoň se i zná v politice. Na brejle se dneska už tak nekouká. Zvonil někdo? Hugo je tady! Já věděla, že se Hugo nestratí. Tužil se, kukušata. Měla bys mu něco připravit k snědku. A co pak bys si asi dal? A nespíš kafíčko. Chudák určitě celou noc nespal. No nespal, ale vyšlo mu to. On, jestli pak on s náma bude mluvit, když má teď tak význačné postavení. Dokáže prohodit přátelské slovo každým. I s tím nejprostším člověkem. Sám na to spoléhám. Jdu si s ním tak trochu pošprechtit a popřípadě mu i v něčem píchnout. Kafičko bude? Bude, bude. Jen co se Hugoušek vrátí. Takže on ještě není doma? No, asi se zdržel tou likvidací. Likvidovat likvidační úřad, to není legrace. Takže váš Hugo likviduje v době, kdy je likvidační úřad v likvidaci? Ale ta tu žena nemyslela. Chtěla jen říct, že Hugo tu likvidaci neměl přijímat. A kdo by zlikvidoval likvidační úřad? No náš Hugo! A to by váš Hugo likvidoval v době, kdy je likvidační úřad v likvidaci? No tak to muž nemyslel. On tím jenom chtěl říct, že by náš Hugo tu likvidaci neměl dělat. A kdo by zlikvidoval likvidační úřad? No sám.
samozřejměž. No a proč má náš Hugo likvidovat v době, když je likvidační úřad v likvidaci? A kdo by zlikvidoval likvidační úřad? No náš Hugo. No a proč má náš Hugo likvidovat likvidační úřad, když je v likvidaci? To by zlikvidoval likvidační úřad. Náš Hugo. No, to byš, no. Ale nikdo by o tom nechtěl jeden. Takovou věc neutajíš? Hugo tu likvidaci neměl přijímat. Kdyby ji nepřijal, tak by se likvidační úřad nezlikvidoval, kdyby se likvidoval dál. A proč by pak náš jediný Hugo neměl likvidovat? Dobře, že to neodmítl. A když neodmítnul, tak likvidační úřad se zlikviduje, skončí likvidování a jediný náš Hugo bude likvidovat dál. A to z toho bude být po potahování. Tak měl to odmítnout. Naopak. Měl to nepřijít. Ne, naopak. Naopak, měl to neodmítnout. Neměl to přijmout i neodmítnout. Spíš odmítnout a nepřijmout. V tom případě neodmítnout, přijmout, přijmout a odmítnout. Co kdyby to zároveň odmítl, nepřijal, neodmítl a přijal? Těžko říct. Co vy si o tom myslíte? Já si myslím, že to měl přijmout, odmítnout, nepřijmout, neodmítnout a zároveň přijmout, neodmítnout, nepřijmout a odmítnout, nebo tak nějak naopak. Zvonil někdo? Ne. Hugo je tady! Tuží se, klub ušata! Neměla bys mu něco připravit na zub? Nesu vám telegram. Tam štěte. Drahý Oldrichu, právě jsem se dozvedel, že se likviduje zahajovacká služba a ze odpovědným úkolem ryddy tuto náročnou likvidaci byl poveren také tvůj Hugo. Máš to, Anka? Co no bože, trochu toho deště na zpáteční cestě. Oldrichu, tlumoc muzemu co nejsrdecněji blahopřeji k tomuto krásnému úspěchu. Právě proto, děvče, právě proto na rozvod nepřistoupí. Oldrichu, měli bychom se co nejdřív sejít a pohovorit. Vzpomínáš, co jsme jako kluci dělali? Chápej, mám děti. Tvůj Frantis. Oldo, slyšel jsi? Likvidace zahajovacké služby. Slyšel, Boženo. Janoš vždycky říkal, život to je nepopsaná kniha. Hugo věděl, co do ní napsat. A prosím, krásný úspěch. Ostatně, pokud jde o Japonsko, jo? To jsem počtu celou noc tříkli pod mě. Praskla nám žárovka. Žárovka? Tak, a jestli si teď Petra nevemete? My se chceme vzít. Holka nešťastná, Petr je burlazní intelektu. Petr bude studovat mikrobiologii. S Bohem. No, slyšel jsi? Takže váš Hugo nelikviduje jen likvidační úřad, ale i zahajovačskou službu. A Marek! Oba úřady se měly už dávno zlikvidovat, protože oba úřady už jsou přežitkem minulosti. Nebo ne? Tak všichni... To chápejte, tak to muž nemyslel, on tím nechtěl říct, že by naopak oba úřady neměly být ve zdravé míře zachovány. Ukáže se to taktické, že... No tak všichni... Ale chápejte, že na tím nechtěla říct, že by měla být zahajovačská služba být zachována a likvidační úřad zlikvidován, nebo likvidační úřad zachován a zahajovačská služba zachována. No ukáže to, ukáže-li se to strategické. No tak všichni... No tak chápejte, že na tím vůbec nechtěla říct, že by naopak oba úřady neměly být zachovány a oba ve zdravé míře zlikvidovány, ukáže-li se to strategickou. Tak
všichni... No, co pak? Tak mě poslouchejte. Všichni v této složité době teprve tak nějak hledáme své stanovisko. Nezvonil někdo? Ne. Hugo je tady! Konečně. Tuží se kluk ušatá. Měla bys mu něco připravit na zub. Drahý předrahý Oldřichu, ani nevíš, jak radostným překvapením je pro mě zpráva, že tvůj syn Hugo je stepcera Melkopiraku plný suplik. Já jen nesezral. Co ze kozik byste nechtěla, byl pověřen neobyčejně čestným a významným úkolem vybudovat na troskách bývalého likvidačního úřadu a někdejší zahajovačské služby novou velikou instituci Ústřední komisi pro likvidování a zahajování. Dnes nás je Prizenská Breci. Oldřichu, vyřiď mu můj bratrský plamený pozdrav ku příležitosti tohoto jeho vynikajícího úspěchu. Kdy nás mýdy, neverím vám, a když, tak to musí pryc. Oldřichu, strašlivě se mi po tobě stýská a nemůžu to už vydržet. Vy vydat nebudete, to vám říkám. Tvůj starý, Harko, věrný, Děvko, Franta, Kaceno. Aldo, slyšel jsi? Vybudování ústřední pro zahajování. Likvidování. Slyšel, Boženo! Slyšel! Podívej se. Já vždycky říkám, myslel na tou budoucnost. Učil se. Hugo myslel na svou a prosím. Vynikajte! Mikrobiologii. Ha, nesmysl. Příslušník středních vrstů se přece nebude zaobírat takovými tičurnostmi. My se ale s Petrem máme rádi a Petr se odstěhuje ke mně. Petře, jdem. Petře, tak. Petře! S Bohem. No, Oldo. Co je? Slyšel jsi, jak jsi na nás odeřel zobák? Božka, co si mi říká, že jsme přišli o syna? Ale na druhé straně něco si našeptává, že není špatné, když naše snacha bude dcerou domovníka. Domovník je přece jen ta pracující třída. No, jímo sice ne, ale hodně toho o pracující třídě ví. Amálka a mikrobiologie byly silnější než my. Takže jedinou skutečnou naději v naší rodině zůstává Hugo. Co jsi to chtěl o tom Japonsku? Jo, kdo vy vlastně jste? Já? Kdo jsem já? No tak podívejte se. Já nemám rád tak jednostranně stavěné otázky, vážně ne. Ať na takovéhle otázky odpovíte jakkoliv, nikdy nemůžete obsáhnout celou pravdu. Vždycky jen nějakou její omezenou část. Vždyť člověk to je něco tak bohatého, složitého, proměnlivého a mnohotvárného, že neexistuje slovo, věta, kniha, nic, co by ho mohlo v celém jeho rozsahu popsat a obsáhnout. V člověku není nic trvalého, věčného, absolutního. Člověk to je neustálá změna. Hrdě znějící změna ovšem. A pryč je doba stálých a neměnných kategorií, kdy A bylo jen A a B jen B. Dnes dobře víme, že A může být zároveň B a B zároveň A. Že B může být nejen B, ale i A a C. Stejně jako C může být nejen C, ale i A, B a D. A že za jistých okolností třeba F může být dokonce Q
Y a třeba, třeba i Ž. Sami jistě cítíte, že to, co jste cítili včera, necítíte dnes. A to, co cítíte dnes, jste necítili včera, ale budete to cítit třeba zase zítra. Zatímco to, co ucítíte pozdější, jste dosud ještě možná nikdy předtím nepocítili. Cítíte to? A není těžké pochopit, že ti, kteří dnes chápou, jen dnes jsou vlastně jen jiným vydáním těch, kteří včera chápali jen včera. I když my dobře víme, že dnes je nutno chápat i tak nějak to, co bylo včera, protože nikdo neví, jestli to náhodou nepřijde zase zítra. Pravda je stejně složitá a mnohotvárná jako všechno na světě. To je magnet, telefon, Branislavovy verše. Magnet. A všichni jsou tak trochu to, co byli včera, a tak trochu to, co jsou dnes. Všichni to i nejsme. Všichni vůbec pořád tak trochu jsme a pořád tak trochu nejsme. Někdo víc jsme, někdo víc nejsme. Někdo jenom jsme, někdo jsme jenom a někdo prostě jenom nejsme. A to jen o to, kdy je lépe víc být a míň nebýt a opak míň být a víc nebýt. Protože ten, kdo příliš je, může zanedlouho vůbec nebýt. Ale zase na druhé straně ten, kdo za určité situace umí do jisté míry nebýt, ten zase za jiné situace může o to lépe být. Já nevím, jestli vy chcete víc být nebo víc nebýt, a kdy chcete být a kdy nebýt, ale já chci být pořád. No a proto musím pořád tak trošku nebýt. Ono totiž člověka, když občas tak trochu není, vůbec neubude. A jestli se vám zdá, že v této chvíli poměrně dost nejsem, ujišťuji vás, že brzy budu možná mnohem víc, než jsem kdykoliv doposud byl. A pak si o tom můžeme popovídat ještě jednou. Ovšem na zcela jiné platformě. Mat. Joldo. Co je? Nemluvil špatně, viď? Mluvil výborně, Božka. A víš proč? Proč? Protože má zřejmě v krvi zdravou filozofii středních vrstev. Český národ nikdy neskoná. On všechny bídy světa překoná. Pokud to tady nezaplaví Japonci, pak po nás neštěkne ani pes. Bože no, už jsou tady. Diskuzi tak nějak rozejděte.